Nehody na železničních přejezdech. V loňském roce při nich zemřelo 57 osob a dalších 127 bylo zraněno. Pokračuje tak tragická bilance z roku 2003. Většina těch moderních přejezdů je vybavena něčím, co známe z letecké dopravy, černou skříňkou, která je schopna zrekapitulovat to dění na železničním přejezdu po setinách vteřiny. A my za poslední roky neznáme případ, kdyby byla nehoda způsobena selháním technického zařízení. V České republice je přes 9 000 přejezdů, téměř polovina z nich je zabezpečena závorami a světelným zařízením. Na rozdíl od ostatních zemích u nás k největšímu množství dopravních nehod dochází na přejezdech zabezpečených signalizační technikou, což je velmi neobvyklé. A dokazuje to prostý fakt, že řidiči většinou úmyslně ignorují zabezpečovací zařízení a hazardují tak se svým životem. Je téměř nemožné odhadnout rychlost blížícího se vlaku a on ten vlak se někdy může blížit pouhou 40 km rychlostí, ale musíme si uvědomit, že řada expresů na sítích Českých drah jezdí rychlostí 120, 140 km v hodině. Ideálním řešením, jak zamezit nehodám na přejezdech, by bylo vybudování mimoúrovňových křížení silnic s tratěmi. To by však stálo miliardy a tak nezbývá, než myslet na svou vlastní bezpečnost a brát železniční přejezdy opravdu vážně. Pro Snídani s Novou, Jan Chleboun.